Zeptám se na to, jak hodnotíš ten letošní finálový turnaj. Letošní turnaj byl v podstatě největší, který jsme vůbec dělali. Je to dáno tím, že v podstatě Junior Cup jako takový se rozrůstal i do nových regionů a když jsme říkali v loni, že je to největší, co jsme kdy dělali, tak jsme netušili, že letos pozveme 24 týmů, který se zúčastní v podstatě tady v Polné tohohle z toho finálového turnaje. Co říkáš úrovni těch zápasů a atmosféře? Tak úroveň těch zápasů byla určitě vysoká, protože co se budeme namlouvat, jsou to kluby, které prostě hrajou dneska, nebo jsou to prvoligový kluby a jsou to ti nejlepší, kteří prostě se kvalifikovali z těch regionálních kol, plus samozřejmě kluby na divokou kartu a měli jsme tady v podstatě 3 zahraniční hosty, to znamená, ať už to byla vlastně Akademie z Trenčína, anebo to byly rumunské týmy z Brašova nebo Kinder Mureš přesně tak z Rumunska, což byly týmy, které vlastně na E.ON Kinder Cupu, který se konal v Rumunsku v podstatě minulý týden, tak získali první a druhé místo. Když se tě zeptám na tu organizační stránku věcí, určitě to složitý vlastně organizačně dát dohromady takhle velkou akci. Kolik lidí vůbec na tom podílí? Dá se říct nějaký zhruba počet lidí? Tak jenom v podstatě domácích tady v Polné se podílelo, mám pocit, 50 dobrovolníků, což znamená, to je hodně velký číslo. No a samozřejmě technické zázemí vlastně pro obsluhu, atrakcí a podobně, takže se blížíme možná stovce lidí, která se okolo toho motala. Žádný velký problém se neobjevil, takže všechno. Já musím říct, že organizace, ať už to bylo od parkování až vlastně přes všechny atrakce až po organizaci hry, byla v podstatě ideální.